Jitrnice přijde do nebe, klepe na bránu. Svatý Petr se ptá, kdo jsi, co chceš. Já jsem Jitrnice a chci do nebe. Jitrnice? To neznám. Jak neznáte? Já jsem známá všude. Zeptejte se Pána Boha. Vydrž. Odběhne. Pane Bože, je tam nějaká Jitrnice, chce do nebe, já nevím, kdo to je. Nevím, jestli ji můžu pustit. Jitrnice? Ale víš co, zavolej mladýho, ten byl na světě 33 let. On bude vědět. Přijde Ježíš, takhle nakoukne špehírkou. Člověče, neznám, kluci, tati, promiň, fakt nevím. Ale možná bychom mohli zavolat maminku, ta ví přece všechno. Přijde panenka Maria, nakoukne tou špehírkou, celá se zapíří a řekne, kdyby to nemělo ty špejle, možná by to mohl být Duch Svatý.